Takže ahoj, vítáme vás u prvního videa, já jsem Ryder. Já jsem Davido. A já jsem Hanzič. Naše první video bude z hry Brawl Stars. Bohužel Hanzič se nechce zapojit do tohoto videa, takže budu hrát jenom tady s Davidem. Jo. Takže vezmeme si brawlery, který chceme pušovat na 25. Já si vezmu Dynamajka a podajte mě v chat, napište do chatu, která Star Powerka je lepší, tady ta nebo tady ta. No jestli ta jumpovací, nebo ta... Do komentářů to napište, do chatu ne. Teda ta jumpovací, nebo ta, která dá větší damage a gadgety, to je asi lepší ta stunovací. Co dáme za mod? Já bych dal normálně duo, teďka je taková zvláštní mapa. Nastavuju. A já si dám asi Stewa, protože mám na tu mutaci na něj, že může prostě furt má ultiny. Zapínám. Tak a už se nám načítá hra. Nevíme, proč s náma Hanzič nechce hrát, ale to nevadí. Tady hrajeme teďka. Takže mutace tam má i Buzz a Crow, co jsem viděl. Byla číta. A ten Stu je teďka mega OP. Kam už tam vidím, jak mě budou buzerovat, že jsem použil gadgetu. Pardon, nebuzerovat. Ale Edgárek. Tady je ten Brock. A jo. A mýmu kámošovi ze školy normálně padnul ten Hypercharge skin. Kámo, zůstaň tam, to nešlo, tak když na tebe jde. A zdrhej. A utíkej. A... Ne, on mě slownul. Ne, ty jo, dobrý. Mám to prorazit? Já jsem dát. Ty šestkovej Crow. Dělej, uteč. Když si ty... Ne, uteč. Tam je bacha, tam je ten... Na tenhle. Prostě uteč. Ale bacha, tady někdo bude, no. A Edgárek. Uteč. Hejka, to je OP. Kámo, ne. Jo, žiješ a zdrhej. Ryder. nevadí, to nešlo. Ale aspoň 0. Jasně. Ale mám +2, to mám. Takže s tím mám +2, takže to je nic moc. Já asi teďka zapnu koho? Mně dneska padnou z Legendary Star Dropu. Mně padnou tady ten skin. Já ho ukážu, protože bohužel to nejde vidět. Počkejte. Jde El Primo. Tady ten. A jo. A ještě mám tady toho a tady toho. A nedáme třeba to, Goalkeeper's Dream? Jo. Jo, tak jo, a já si dám Melody. Já si dám Dynamajka, takže moc nehraju, ale tak mohl bych ho zkusit. Kámo. Víte, co padlo ještě kámošovi, ten Dynamite za 299 gemů. Se vyplatí, prostě. Ty bude. Koho máte radši? Spikea nebo Leona? Taky můžete napsat do komentářů. Kurně, Melo. Jestli budou zapnout ty komentáře. Jsou. To nevím. Teďka tady je Melody, pozor na Stewa. Ty si dobrý. Jasky. Byla číta. Chraně. Dělej o tom. Co máš za Star Powerku? Já? Co máš bracha za Star Powerku? Davido? Byla číta. Oni mě zabili. No a je ta ryba. A jsme v háji. Tak jako... Killu. Jsou to boti prostě. Když jsou boti, tak nás asi jako nemůžou porážet, no. 66 H. Hoď, pojď, bom. Dobře. Dobře. Kdo to má? Stew nebo Melody? Stew.
Byla cheata. Ale já mám ultinu, já zkusím dělat ten trickshot. Dělej, jdi. Asi jedna houta do brány. Dobře. Koně, pozor na tu melodii, dobře, jdu pro to. Je tam někdo? Byla cheata, nech mi to. Dělej. Já to netrefil. Ale co jsi dělal? Jsem taky dobrý NPCčko. Dobře. Čumám to. Já udělám ten trickshot. Byla cheata, Pedro. Vystřel. Nahraj. No, Ti to dám. Samante. Já ti to nahrál, no, že jsem... Máš vůbec star powerku? Kurňa. Utíkej, dělej, zachraň to. Dobře, Zachraň to. bazíku. Ne, proč mu to nahrál? Proč to ty tam nahrál? No, zbyl jsem minus. To je jedno, -2. No, tak dáme ještě jednu hru. A si dám jeho nejoblíbenějšího brawlera. Proto zašeli. Protože to je fantastikou. Nejlepší šelina. Že je nejlepší. A boti. No, tak tady je Cook Dynamite. Tak to je... Ukážu, jak se To je hraje. Cook Dynamite. Pojďte, vyborci. Já jsem sem dal gadget. Bibina. Ta byla jedovatá. Já jsem si nedal gadgetu. Buď ticho. Kam měl si za to? Jadu na tu bibu a my jsme taky dobrý. Zabij. No. Počkám na tu Kam dobu. teďka ji můžeš zabít? Star powerku. Mám málo. No tak jsme mrtví. Nejsme mrtví. Dobře, hoď to tam. Naspojím to tam. Dobře. Jste taky dobrý. Kamo, tak co jsem měl dělat? Zabij ho! Go. Ne, je tam. Já, baby. Možná si asi go. No, jsem prostě dobrý, no. Kdyby někdo chtěl, Sunem ho, dělej. tak napište, když si vám přidáme do friendu. Jenom nám pak napište do komentářů, Nahrajme. tady někdo bude Leon. Boti. Dobře. Tak to bylo asi naše poslední video. Dneska nám to... Jo, Teda konec videa a dneska nám to teda moc nešlo, tak a čus.